Hele, já si myslím, že to bylo něco venku, co bylo na tom autě. Ne, tam je taková gumička, ta gumička vypadá fakt ve špatném stavu. Že co vypadá? Ve špatném stavu. Chceš novou gumičku? Kolo. Učíte nám kolo? Prej ne, tak jo. Ale mě... Nějaký hřeben nebo co? Asi dneska do Hronova nedojedem. Ukážu vám, kde budeme dneska spát. Máme nějaký pro vás. Jeď rikša. Jo, pardon, telefonu Václav Alexa, my jsme našli na internetu, že jste non-stop autoservis, platí to? Dobrý den, u telefonu Václav Alexa, prosím vás, my jsme tady 1 kilometr od Hradce Králové a praskne nám řemen v autě a jako nějakým způsobem dělá to hluk, nechce to jet, nechceme to zničit, tak voláme a našli jsme. Jo, to není autobus, to je Mitsubishi Pajero. Vy opravujete autobusy? Dobrý den, telefonu Vašek Alexa. Dovolal jsem se do autoservisu. U telefonu Václav Alexa, hezký den přeji. Dovolal jsem se do autoservisu. A jste ještě v provozu? A to je jediný den. Vypadá to slibně, není to úplně všechno ztraceno. Auto nám snad opraví. Akorát teď řešíme, jak se dostaneme do Hronova, abyste byli v obraze. A počkej, čau, hele, prosím tě, čau, otče. My máme takový problém, jsi v Hronově, my stojíme před Hradcem a máme rozbitý auto a potřebujeme, a auto asi bude v pohodě, ale potřebovali bychom nějak se dostat do toho Hronova. Přátelé, ráda bych vystihla teď tu skvělou atmosféru, která panuje před Hradcem Králové. Tady kolegové stopují do Hronova, abychom se tam nějak dostali. Na nás čeká tedy teda pro nás by někdo snad měl přijet, ale prostě potřebujeme kolegové, aby tam s našimi zavazadly dojeli. Václav něco zařizuje, Terka nevěřícně kouká a já jsem nadšená jako vždy z života, z té krásy. Už někdo jede. A teď někdo jede, zas. Nic nám nechybí. Ale co jsou tvoje, co tady, tady. Máme víno, Estrelu. Máme Estrelu, takže nám vůbec nic nehrozí. Upřímně, já bych nám taky nezastavila, ale možná autobus, zkusíme? Hronov? A Jaroměř. Jaroměř. Taky dobré, ale ne pro nás. Je tady úplná pohodička, právě sedíme na jídle, máme vínko, které není v té tmě vidět. Ale je to pohoda, veď tady. Pohodič. Řekni nám něco. No, stresíky pominuly a je to dobrý. Děkuji. Divadlo a pivo, to nejlepší, vše, co potřebujeme, že?
Takže po revolučním hnutí, který se tady vlastně ustanovilo, kdy prostě ty obědy se fakt jako nedali žrát a nacházel se zde i biologicky závadný materiál, proteiny, které tam být neměly a proteiny, které tam být měly, tam nebyly, tak jsme se rozhodli, že řekli jsme už dost a vlastně ta revoluce dosáhla tak daleko, že jsme právě dnes obdrželi peníze nazpět, tedy samozřejmě jenom za to, co bude. Ale zítra už se normálně najíme, strašně se na to těšíme, po týdenní hladovce, kdy je mi fakt jako blivnost. Poslední den, tak jako bych čekal spíš od těch lidí, že to bude jako prostě bum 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 pořádně. Jak se cítíš? Jsem smutná. Všechno tady bude muset opustit. Dortiček. Ty lidi nás opouští, všichni si prostě odjedou. My jedeme až zítra. Já to mám úplně stejně. Odjel mi můj nejlepší kamarád, teď že... Jsme to museli nahradit tím dortičkem. Svůj žel teď zajdám dortem. Se nefoť.